Jo, začínám. No, tak asi jsem určitě statečný. Ty můžeš tam. To bylo všechno. No, tak řekni teda. Já nevím. Asi žádnou, ale já hraju hry s rytířem, ale nevím. Všechno. No, myslím si, že jsem skončil druhý a doufám v tvoji. No, jako mi to naštvalo teda. A, no nevím, no. Přemýšlel jsem nad tím. Ne. Ale samozřejmě přeju to Standovi. Ne. Ne. A, v životě se nešermoval. A na koni jsem jel tak jednou. Takže no, jsem na tom úplně stejně. Já jsem četl jednu knížku. Pláček. Tak asi Remark? Jo. No tak budu plnit předvolební sliby a požadavky voličů. Vy to máte nějak naplánovaný se podřídit? Nevolte mě. Volte Standu. No, myslím, že Standa má dobrý háro, no. A pak asi do třeťáku, chodí do třeťáku. Tam tak tam chodí hodně lidí, no, takže myslím, že ty hlasy budou volit. Já nevím, sám se mi zdá takový sympatičtější pro všechny, takže já bych osobně volil jeho. Volte jeho.